Dneska se mrkneme na to, co dělat v Neapoli a kde se dobře a levně najíst. A jsme zase tady, letiště Praha. Tentokrát vyrážíme směr Neapol na týden a pouze s malým baťůškem. Letenky jsou teď bez kufru pomalu levnější, než kdybyste jeli autobusem do Brna. Tak by byla přece škoda toho nevyužít. Zpáteční letenku pro jednoho jsme pořídili za 890 korun. Za necelý 2 hodinky letu jsme v Neapoli. Ještě nás čeká krátká cesta busem. Lístek za 5 Eček koupíte přímo u řidiče nebo i předem na internetu. Pozor, řidič bere pouze cash. Neapol. Město pod dřímajícím Vezuvem obývá necelý 1 000 000 obyvatel. Je to 3. nejlidnatější město Itálie a i s aglomerací tu žije přes 3 miliony lidí. Opravdu hustotu zalidnění poznáte hned při první procházce centrem, kde se budete mačkat jako sardinky v konzervě. A je to jedna velká špína. Problémy s odvozem odpadu, který má pod palcem mafie, grafity nejenom na každém rohu, ale no, zkrátka všude. I to je Neapol. Ale to všechno je mi úplně jedno, protože těstoviny. Teda těstoviny a seafood. Teda pizza, no, OK. Počkat. Ale než se dostaneme k tomu nejlepšímu, tedy k jídlu, projdeme si v rychlosti, kam se můžete v Neapoli a okolí mrknout. Vyškrábat se na Castel San Elmo, neboli Hrad svatého Eliáše, je trošku dřina. Kdo nechce pěšky, ten vyjede lanovkou nebo se nablíží do některé z přilehlých stanic metra. Tahle středověká pevnost byla dostavena ve 14. století. Každou první neděli v měsíci je sem vstup zdarma. Běžné vstupné je 5 euro. Zajímavých výhledů se dočkáte i na schodišti Petrájo, kterým můžete jít pro změnu dolů z hradu. Tohle schodiště pro pěší spojuje horní a dolní část Neapole už pěknou řádku let. No, nechtěla bych tady tahat takovýhle náklad. Tohle je ovšem skvost, který bych v Neapoli určitě nevynechala. Klídek a pohoda uprostřed přelidněného města čiší ze zahrad kláštera Santa Chiara, neboli kláštera svaté Kláry. Klášterní zahradu najdete hned za samotným kostelem, který si můžete taky projít. Pozor, v sobotu zavřeno. Součástí komplexu je i archeologický muzeum. Oblíbeným turistickým cílem je stanice metra Toledo, která má být údajně nejhezčí stanicí metra na světě. No já bych to tak jistě netvrdila, ale posuďte sami. Na náměstí Piazza Bellini můžete posedět v jedné z mnoha restaurací s výhledem na základy starověkých řeckých hradeb. Ikonou Neapole je však velikánský náměstí Piazza del Plebiscito s bazilikou svatého Františka, která nápadně připomíná Panteon v Římě. Pokud vás láká sakrální turistika, strádat tady určitě nebudete. Kostely jsou v Neapoli doslova na každém rohu. Ostatně, jako skoro všude v Itálii, že? Učitelka dějepisu by vám asi neprominula, kdybyste z Neapole nepodnikli výlet do Pompejí. Za půl hodinky vlakem se dostanete národní železnicí Trenitalia na stanici Pompej, odkud to jsou 2 kilometry procházkou ke vstupu. Nebo využijte železnici Circumvesuviana, ze stanice Pompej z Kávy je to jen pár set metrů. Starověké město pohřbil a zakonzervoval známý výbuch Vezuvu v roce 79. Na návštěvu rozsáhlého archeologického parku si vyhraďte klidně celý den. A pokud ani pak nebudete mít dost, navštivte i Herculaneum, italský Ercolano, menší a turisticky tolik nepřehlcený areál. Vstupné do Pompeji je za 16 euro, do menšího Herculanea pak za 13. Z Neapole se můžete vypravit i na výlet na sopku Vezuv. Podrobnosti pro pěší výstup jsem pro vás připravila v samostatném videu. A abych nezapomněla, sáhnout si na nos tohodle pulčinely, což je tradiční divadelní maska a loutka, by vám mělo přinést štěstí. No, já bych spíš řekla, že vám to přinese třeba občí neštovice, když budete mít štěstí. Každopádně jeho bronzovou bistu najdete na ulici Via dei Tribunali. To bylo jenom něco málo z Neapole.
Cestu po památkách však doporučuji řádně prokládat pizzou a těstovinama a prolévat vínem. Tak kde začneme? A už vím. Vezmeme to pěkně po pořadě, tedy od snídaně. Na tuhle věc jsou v Neapoli obzvlášť hrdí. Kousek piškotu nacucený alkoholem. Vypadá to hezky, že? Tak jdeme ochutnat. Mába. Je to dobrý? Pěkně nechutný. Dej si ochutnit. Babu si buď to zamilujete, nebo jí budete nenávidět, no. Já tyhle věci nasáklý rumem moc nemusím. Navíc se tady bába skrývá za mnoha různýma podobama. Je to bába, ale vinem tvaru. Sladkýho je tady ale nepřeberný množství. Zde vidíte tyčinku s rikotovou náplní, klasickou babu ve tvaru houby a ochutnat můžete i pro Neapol typickou sfoliatelu, plněnou pistáciovým krémem nebo nutelou. Jen jak je libo. Prodávají je v každý cukrárně i pekařství. Překvapí vás, kolik krému do toho dávají a přeslazený budete na půl dne dopředu. Nezapomeňte řádně prolévat aperolem. Ceny jsou tu mimořádně příznivé, od 1 do 5 eur dle velikosti. Za 5 máte aperol spíš už půl litru. Neapol je ale hlavně město pici. Zde byla vynalezena, zde ochutnáte tu nejlepší na světě. Z chudinských poměrů zešly tradiční pici napoletána, marinara a margherita. Michelinův průvodce v kategorii Bib Gourmand doporučuje navštívit pizzerii Sorbillo. Taky se tu na ní stojí pěkně dlouhý řady. No není divu, ochutnáte tu vynikající tradiční pizzu za dobrou cenu. Rozhodovací paralýza. Tolik pic jsme v životě neviděli. A navíc jsou za docela normální cenu. Počínaje marinárou za 4 eura. Doporučuji neexperimentovat a dát si klasiku, tedy margaritu s bůvolí mozzarellou. Tohle je ta pravá, původní a jedinečná pizza, která tady pravidelně získává ocenění za nejlepší pizzu na světě. Mimo margaritu jsme v pizzerii Sorbillo zkusili ještě jednu se smetanovým základem, houbami a sušenou šunkou. Taky vynikající, ale na klasiku to prostě nemá. Celkem jsme tu tedy zaplatili za 2 pici a víno z vinic pod Vezuvem 28 Eček. Tak arrivederci, nemůžu chodit, jsem do mrtě přežraná. A ta řada tady se taky nějak zvětšila. Doporučuji stoupnout si do fronty půl hodiny před otvíračkou, ať se tady s nikým netlačíte. Ještě trošku větší prasárnička je neapolská smažená pizza, pizza frita. Tenhle bufáč najdete hned vedle Michelinem vyhlášený pizzerie Sorbillo. Celkem drobeček. To teda. Ale je to nafouklý a strašně... Je tam jenom vzduch v tom, takže to není zase tak velký, jak to vypadá. Tam mega dobrý. Fakt dobrý. Uloma bude smarovat Uvuky a bíby Va pianto. Tohle je však zastávka, kterou nesmíte vynechat, pokud jste milovník ryb, mořských plodů. Pescheria Azzurra. Numero uno na mém seznamu. Ochutnali jsme tu snad celý jídelák. Dobu salát. Tak ten tady nehledejte. Ale takový salát z chobotnice, ten jsme zkusili jako jeden z předkrmů. A byl vynikající. Moje oblíbené těstoviny s mušlema si dávám, kde můžu. Tady ale máte jistotu, že budou fakt čerství. A je to doslova pohádka. Tohle musíte ochutnat. Zkusili jsme i chobotničku v rajčatový omáčce a vongole se špagetama. Jednoduchosti je krása, no ne? Přiznávám, nebyli jsme tady jenom jednou. Za chod tu zaplatíte 8 až 12 eur. Ve dne v noci, kdykoliv vás přepadne chuť na smažený seafood nebo smaženou zeleninu, jsou tu všude přítomná bystra. Kvalita ale není všude stejná. Vyzkoušeli jsme jich hned několik. 6,50 za... pitlíček smažených grundlí a mořských plodů.
Il Cuoco jsme vyhodnotili jako nejlepší. Nešulej to a dostanete přesně to, co byste od smaženého seafoodu na ulici očekávali. Najdete je v centru na ulici San Biagio dei Libri. Porce je odpovídající. O kousek dál najdete další low-budgetový bistro, tentokrát s těstovinama. To tam tlačí. Jmenuje se Calala Pasta. To je další z neapolských specialit. Těstoviny s bramborama a sýrem provolone. Někdo si může myslet, že by se těstoviny s bramborama míchat neměly. Já si myslím, že by se těstoviny s bramborama míchat neměly. No já si to myslím taky. A proto jsem si radši dala ty karbonáry, že jo? O drinky v Neapoli není nouze nikde. My navštívili docela hezký bar Botanico. Je v atriu jedný ze starých budov na ulici Via Medina. Na závěr mám pro vás ještě tři tipy, kde se nacpat k prasknutí. Nejenom tuhle krásnou pizzu seženete v pizzerii Vesi. Tyhle ty vynikající seafood těstoviny vám naservírují v restauraci Ferdinando e Carolina. A pokud budete chtít od pizzy ještě něco víc než jen červenou omáčku a mozzarellu, zajděte do pizzerie Capasso na nejvíc nejlepší calzone na světě. Mnohokrát oskoušeno. Možná se teď ptáte, kolik jsem za tuhle dovolenou přibrala. No ani se neptejte, ale nelituju ani jednoho kila navíc. Stálo to totiž za to. Jestli už jste v Neapoli byli, napište mi do komentářů, kde vám chutnalo nejvíc. Ať to můžu taky vyzkoušet. Protože já teda rozhodně nebyla v Neapoli naposled. Tak čau, tak my už zase jedem. Ahoj. Kde zrovna cestuju, to můžeš sledovat i na Instagramu Zuza Pigeon.